Já pocházím ze Žďáru nad Sázavou, je mi 26 let a dnes jsem tady, abych vám odprezentoval moje dvě vize pro vaše město, Plzeň. A tyto vize se týkají architektonických projektů. Čímž první z nich je koncertní síň a hudební, koncertní síň jako hudební nástroj, to bylo vlastně moje heslo. Toto je projekt, který vlastně je založen na architektonické soutěži, uspořádané firmou Xela. A toto je moje logo, toto je moje motto, můj koncept, který mi doprovázel po celou dobu mého projektu a jehož pointu vám vysvětlím nakonec. A ze začátku je potřeba říct, že od začátku projektu jsem měl zcela jasnou, konkrétní, dobře popsatelnou představu, která vypadá asi nějak takto. A je to malba známého švýcarského malíře a shodou náhod i hudebníka. Co to znamená? Představte si, zapomeňme na nějaké typologické nálepky jako koncertní hala. Představte si zkrátka dům. Dům, který je pro každého, který je pro všechny lidi, kteří jdou kolem, který není otevřený tři noci prostě během týdne a jenom pro ty, kteří mají jenom lupeny, ale zkrátka pro všechny, kteří zajímá hudba, hudební nástroje a zkrátka chtějí se nějak zúčastnit nebo zkrátka podílet na produkci hudby, ať už navrhování, skládání, produkování, zahrát se na jakýkoliv nástroj, ať jsou to klasické nástroje, experimentální nástroje, zkrátka pro všechny, ať lidi mají hudební talent nebo hudební sluch nebo ne. Zkrátka pro všechny, pro mladý, starý, napříč sociálníma strukturama, dům, který je otevřen a kdokoliv může přijít a něco si zahrát a tak. Takže tohle je vlastně tohle pro mě znamená tahle kresba. A jednoduše byly stanoveny tři objekty návrh, nebo dva objekty, s tím, že jedno je místo pro koncertní halu a druhé je nová definice a revitalizace náměstí Míru a parku. Takže vlastně tady máme, abych to zhrnul, takovou starou dámu, funkcionalistickou stavbu. Poté tady máme navrhnout nový objekt a teda park, který, já se nechci nikoho dotknout, jo, ale podle mě je to teda v příšerném stavu. A naprosto místo, který postrádá jasnou definici. A takže vlastně tři objekty. Jelikož koncertní hala je docela velký oříšek, je to velký komplex, tak jsem si to rozdělil na tři menší, s tím, že jedna je vlastně garáže, druhý objekt je v zázemí pro hudebníky, který skýtá veškerý prostě kavárnu, pokoje na převlečení, zkušebnu a je přímo navázán na nastávající budovu plzeňského rozhlasu. A třetí je přímo objekt koncertní haly, kterou jsem posunul dopředu k parku, přerušil jsem zde silnici a využil jsem vlastně park pro takový důstojný předstup do koncertní haly. A co dál? Základní, nebo ten hlavní objekt jsem rozdělil i s parkem v rámci určitého rytmu. Vytvořil jsem rytmus prostoru, z kterého vylezly zdi a já bych teda nerad to nazýval zdi, představte si jako membrány, zkrátka jednotlivě uzavřený prostory, který skýtají různé zvukové akustické zážitky mezi a který se můžou díky samozřejmě dveřím a různým pojízdným prostě zdem prolínat. Tento rytmus jsem protáhl do parku, takže jsem rozčlenil i prostor, kde vznikly pohledové osy, chodníky. Vytvořil jsem nějakou řadu laviček, ale taky i takovýhle kostek, což je takový druh land artu, které jsou vystaveny z různých materiálů a ve kterých se skýtají různé akustické a zvukové zážitky, které tam můžete zažít, když vejdete jakoby dovnitř. Co dál? Máme tady nějaké membrány, což jsou teda zdi, které vytváří statickou podporu a do nich jsem dal takovýhle barevný krychličky, které jsou reprezentovány, ta největší je koncertní hala, nějaké technické zázemí, který se propisuje až jakoby do podzemí. Zde jsou experimentální buňky, které vám popíšu za chvilku. Mezi nimi se tyčí vlastně schodiště, který vlastně propuje všechny tyhle kostičky. A ve spod je kavárna, recepce a amfiteátr, což je místo pro koncerty
pro amatérské koncerty. Takže když vejdete vlastně do recepce nebo do kavárny, tak zároveň se už automaticky stáváte jakoby posluchačem nebo zúčastněním nějakého koncertu a už můžete vnímat zvuk, který se line jak od atria vlastně skrz schodiště a galerii, anebo poté v jednotlivých prostorech mezi membránami. Experimentální buňka, co to je, nebo proč jsem to vůbec navrhl? To je takový zajímavý prostor, kde, jak jsem popisoval, kdokoliv může přijít a vyzkoušet si tam na něco hrát, ať je to nějaký drum machine, ať je to prostě cello, nebo je to klavír, nebo je to basa, cokoliv. Jakýkoliv způsob prostě produkce, skládání, mixování, nahrávání, distribuování hudby. Zkrátka si zde můžete zkusit. Je to prostor i pro různé instalace. A tento prostor je otevřený teda všem. Myslím si, že ten obrázek, ten slide je docela vypovídající. Ale co je ta hlavní pointa je, že vevnitř je mikrofon, který snímá vnitřní hudbu a tu hudbu produkuje vlastně ven, jak ven do parku, tak i dovnitř, mezi ty membrány. Takže vlastně je to takový jakoby mikrofon, kdy ta buňka vydává zvuk. A to je moje pointa, že vlastně důležitý je, že zvuk je přímým ukazatelem prostředí. To je něco, čemu já velice věřím. A chtěl jsem teda docílit, aby zvuk, který se line z koncertní haly, aby se prolínal jakoby do parku a vytvářel tam určité jakoby podvědomí o své existenci a zároveň přispíval k té vnitřní kvalitě toho prostoru. Vysázel jsem teď nějakou zeleň, aby vytvořil zvukovou bariéru a ucelil ten prostor. Tak, teďka vám ukážu nějaké vizualizace, které jsou podbarvené takovým songem, který já jsem osobně nesložil, vznikl za podobných účelů a ne přesně popisuje to, co si představuju, ale je to dost podobný, takže na podkreslení a na přesnější představu dodávám teda hudbu. To bylo vše. A teďka nastupuje projekt, který mám velice rád. Je to takový můj nejoblíbenější projekt. Vznikl tedy za iniciativy jedné místní architekty a zároveň farnice z Plzně 1, která se snažila najít vizi pro nové pro kostel, klášter, pro bratry Františkány a nové kulturní centrum, které mělo skýtat i nějaké sportovní aktivity. Což je pro mě docela zajímavé zadání vlastně spojit fitness centrum svým způsobem a klášter a kostel. A je to prostě prostor, jsou to podmínky pro velice zajímavé řešení, podle mě. Takže tři objekty, tři typologicky různé objekty, z toho dva světy. Respektive on existuje jenom jeden svět, a to je zkrátka jeden svět, ale my to rozdělujeme jakoby na dva, ten, který můžeme vnímat, a druhý, který nevidíme, ale dokážeme si ho nějakýma intelektuálníma prostě konceptama prostě představit, odůvodnit. Duchovní je svět, který je reprezentován kruhem, nekonečném, a poté materiální, jakoby zem, což je jakoby čtverec, statický objekt. A architektura v tomto případě pro mě jako prostor, který, nebo způsob, kterým vlastně distribuje propojení mezi těmito dvěmi světy. O co jde? Místo návrhu je to vlastně severní rychloproudá silnice, odvádějící dopravu vlastně ze severu vlastně na sever a poté park, respektive jde o rozvojové plochy pro nemocnici a je tam nějaká jakoby návětrná zeleň, ale jelikož se tam lidi chodí procházet a mají to místo rádi, tak se to dovolím nazývat park. A komunitní centrum, jakoby dům, který propojuje tyto dva světy, opravdu dynamický, rychlý svět, vytvořený člověkem, a poté svět opravdu toho vnitřního života, určitého rytmu a vytvořen teda Bohem. Takže vlastně dům, který propojuje tyto dva světy,
Jak jsem na to šel? Jednoduchý koncept, základní orientace, horizontální, vertikální. Horizontální vlastně je komunitní centrum, který zároveň vytváří určitý sokl, na kterým důstojně stojí kostel. Zároveň kostel jakoby je na úrovni silnice a slouží pro nedělní mše a poté vlastně kaple, která slouží pro duchovní povědi, k modlitby, denní mše a veškerý vlastně má pokrývat veškerý duchovní život vlastně té komunity místní. Takže základní směry, tady je základní rozdělení funkcí, kde je podstatné prostě říct, že zde je atrium, který kolem kterého vlastně vede cesta vlastně z ulice do parku, je tady fitness, je obklopen vlastně klubovnama, jak pro skauty, tak i vlastně pro hodiny náboženství, kanceláře a vlastně v tomto atriu se setkává jak ten duchovní, tak i ten, nebo sakrální světský svět a dochází k zajímavým interakcím, kde vlastně lidi, já nevěřím, že někdo nevěřící, ale prostě zkrátka lidi, který zajímají tyto otázky, které můžou prostě projít kolem a zúčastnit se toho života, vidět prostě lidi jdoucí do mše, vidět ten svět a aby se zkrátka tyhle věci neděly ze zavřenýma dveřma a stávaly se vlastně obecníma diskuzema mezi lidma. Takže tady jsou vizualizace, jednoduše kaskádovitě klesající prostě objekt podél vlastně rychloproudé silnice, válec, šikmo seříznutý a tady je předstup. Zde je teda atrium, ten nejdůležitější prostor. A park. No a tohle je propojení obou dvou světů a jedna velká tečka na závěr a já vám moc děkuji za vaši milou pozornost.